Klapka po to ne. Bacha! Víčko jedna. Půjdeš taky zrchu? Nejdu, já jdu tady stejně. Pak musí tady jsou 4 metry. Počkej, já si to nahraju. Čekám, pojď. Aktér. No, tak dávej. Bacha, vole, bacha! Ty píčo! No, Dostal jsi do rypáku. no, trošku. Ale dobrý. No já normálně tady stojím, jo. Doufám, že to přijde. Čura. Hele, pole. Vzal jsem disklíčko, že jo. Ty vole, tak to máš velký štěstí, vole. A ty víš, jakou kovou trubkou, vole. Asi pohodě, vole. Pole, já tady stojím. Ty vole. No to má ránu, no, ty vole, kovový, víč. Normálně tady stojím, jo. Jsem ti to říkal, vole, jestli tam lehneš, vole. To mě se víc, to trefilo, vole. Tak pes je na startu. Píči. Tak chceš 10 nebo 5? Tak máš tak 2 vteřiny, hop. Na to nejde ani tak na hodně. Z vrchu nezmije, vole. Chceš poslední pomazání ještě, nebo? Berte zážitek. Ten bude. Když se pustíš dřív. Bacha zmije. Hop! Teď! Dneska se na to koupání těší. Teď jabka, tyhle. To jsem měl taky štěstí, já jsem tady stát, celou dobu si tady něco natáčím, vole. Mohl jsem taky dostat, já vole, v telefoně odlítnout až do řeky, vole.